Takže čau, já vás vítám u dalšího videa a ten zvuk, jak už mě vadil, tak už jsem nějak poladil a doufám, že to nějak nezlobí, ale já si myslím, že to je v pohodě, protože jsem to dvakrát testoval. No nicméně, dneska jsem si na tenhle díl připravil za prvé mobil a za druhé časopis Sport Magazine Plus o mistrovství světa v hokeji 2019, protože tady v tom díle půjde nejvíc o fakt jako důležitý zápas. Hádejte, jaký to bude. Nechám vás napínat, je to tady ten zápas. Jo. Je to tento zápas, lidi. Je to Česko-Lotyšsko od 20.15. No to jsou tolik informace. Já jsem si i navíc tady mám v mobilu skvělou aplikaci na mistrovství světa v hokeji 2019, tak si tu něco najdeme. Jinak já jsem si to připravil, protože třeba vám tady něco najdu, tak počkejte. Jo. Prej tam bude hrát pár Lotyšů v české extralize. Já vám je vyjmenuju. Je to Bugarc, Ferberc, Cibulskis, Galvinč a Byčevskis. Budu mít zvýšenou motivaci, se jich ptá jako. No, tady to je jenom jako podle mě asi komentář jako toho zápasu, co tam bude. Jinak, já vím, zítra jdete do školy, je ten zápas, bude hrát ve 20.15. No, já bych na něj moc rád koukal, ale bohužel jako ještě jdu do školy, takže ne. Jinak tady jsou nějaké fotky. Jo, moc pěkný. To jsou spíš fotky, jak podle mě hráli proti, jo, jak hráli proti jiným zápasům, nebo třeba v akci útočníky a obránce tam jsou. Jinak to jsou docela moc pěkný fotky, no. Dlouho se načítají, no. Ale tak, bereme to s rezervou. No, takže dneska teda zápas Česko-Lotyšsko. No, opět, co je velmi asi zklamáním, je, že za prvé teda nemáme Zaprvé nemáme teda jakoby těch 12 bodů, jako já si myslím, že 12 bodů, počkej, kolik se dalo zápasu, počkej, dejte mi, nějak myslím, to blbne, jo, tady ten zápas, lidi, 10-0, mě to i taky překvapilo, protože 10-0 je výsledek, který je fakt jako 10 gólů se nepodaří jen tak někomu dát, jako 6 gólů jo, ale 10 gólů to jsem ještě, to se fakt vidí jenom občas, jako a teď se to stalo Rusko, Itálie, škoda, že ten zápas nedávali na ČT Sport, protože já si myslím, že když to skončilo 10-0, tak to muselo být fakt jako pěkný zápas, jako no, tady se můžeme podívat na další výsledky. Jinak jsem stále nepochopil tady to, to mi dolů do komentářů napište, co jsou to 1.30, ty kurzy, jako ty jsem fakt jako ještě nepochopil. Ani ještě možná nic nepochopil. Ale teď se momentálně nehraje žádný zápas, že? Jako v době, co to vysílám, tak se zápas nehraje, ale v době, co to vydám, tak
už jako možná nějaký zápas bude. No a tady máme ještě dneska, se hrajou čtyři zápasy. Hned vám jich řeknu. Třeba ve skupině B, ne, ve skupině A se hraje zápas Kanada-France, ve skupině B ty dva zápasy jsou od 16:15, kdyby nikdo nevěděl. Ve skupině B se hraje zápas Švédsko-Rakousko a teďka se vrhneme na ty zápasy, co jsou ve 20:15. To jsou opět dva zápasy. Ve skupině B to je zápas Česko-Lotyšsko a ve skupině, to ta sama ve skupině B, je druhý zápas Finsko-Dánsko. Takže můžete se koukat, jak tento zápas dopadne. Já doufám, že dobře, ale opět mě, to je jako, sice se snažíme dobře, jo, akorát, že to nejde tak, jak bych i já očekával. No, když se koukneme na zápasy Ruska, tak si vynásobíme 3x4, to je 12. A jako bych chtěl říct, že tolik, kolik máte zápasu, což znamená, ten první tým nemusí mít třeba úplně to všech plný počet, ale většinou to je tak, že ten, kdo je první, tak má plný počet bodů. To znamená, že každý zápas vyhrál, to znamená, že co zápas to vyhrát, takže no, já jsem si to vynásobil jednoduše. No, teď si řekneme, proč zrovna 3x4. No, ta trojka je, počkej, jako kolik dostanete určitý počet bodů za výhru, jako každý hokejista, nebo každý tým, když vyhrá, dostane 3 body do tabulky, ty se mu zapíšou. No, a ta čtyřka, protože to je značí počet zápasů. Takhle se jednoduše vynásobíte, kolik je plný počet bodů, protože abyste to nemuseli poznat podle tabulky, ale abyste si to takhle vynásobili. Já si myslím, že to je fakt chytrý nápad, velice chytrý nápad, no. Ale lidi, pokud dneska prohráme z Lotyši, tak to pro nás nedopadne velice dobře. Protože jak my, tak i Lotyši mají stejný počet bodů. Což znamená, že prohráme, tak skončíme mimo postupové příčky do playoff. Ale pro nás jako to tým nedopadne vůbec dobře. Proto bych byl rád, kdyby jsme dneska vyhráli, protože jako chtěl bych, aby se naši dostali ještě do finále aspoň. A nejlepší je na tom, že aby jsme ještě vyhráli zlatou medaili. To bych pak velmi cenil. No, tady třeba, když si kouknu na Live Sport, tak tady máme, že to, co je v modem, což znamená ty tyhle první čtyři, co jsou označení, mají postup do playoff mistrovství světa. Ale ti, co jsou v červeném, sice vy toto nevidíte, ale já jo, tak to je červené označení, tak to znamená sestup mistrovství světa IA, což jsem nějak nepochopil, to mi taky dolů do komentářů napište, co to znamená IA, jako mistrovství světa. Věta IA, příjemnosti budu na konci soutěže rozhodit vzájemná bilance. Hele, jako až skončí mistrovství světa, což končí 26. května, tak se rozhoduje vzájemná bilance. Příjemnosti budu. Což jsem nějak nepochopil, ale tak OK, no. Když to tu píšu, tak já tomu budu věřit, no. Tady můžeme takhle týmy, no. Takže dneska jsme se dozvěděli, že dávají mistrovství světa. Ale taky dávají NHL, ale to už
o tom se tu dneska bavit nebudeme. Možná tak v minulém díle, ale jestliže je to jenom jeden zápas a to playoff, tak vám jenom chytnu, že San Jose porazilo Chicago, porazilo St. Louis 5-4 po prodloužení. A už mají titul, ne? No, v finále. Takže San Jose proti Bostonu. Sledujte na Nova Sport 1 a Vojo. To vím, protože to už dávali v reklamě, no. Aha, počkej, oni se vlastně hráli. Hrajou zápasy, tak počkej. Oni se fakt hrajou. To je blbost, když tam napíšou na live. No, ale tady jsou zase live kurzy, já tomu nějak nechápu. Statistiky, no. Tady se stavuje Kanady a Francie, no. Kurzy, no, zase nechápu. Ty vprot Fortuna se skabit a šance, aha, H2H. Tabulky. No, já bych se spíš do oblíbených přidal mistrovství světa, protože to je teď jako důležité. Nicho na to nejde. Čekaj. Hele, stáhněte si to taky, protože to je fakt dobrá aplikace. Tam jenom dáte do oblíbených, tady máte jenom, jsou nyní vypnutý anebo zapnutý. Tam vám vždycky odesílají zápasy. Kdo jak kouprají, nebo prostě ten oblíbený tým a tam máte výsledky a zápasy, co budou hrát. Dělat už to sice tak nějak vím, protože už jsem chytrý, no. Takže co si povíme o tomhle zápase, no. Jako, už jsem četl, že Brně sedí fakt dobrý obránce, to. Ne obránce, ale že fakt jako nadsadej dobrý hráče. No, teda aspoň si to myslím, no. Ale ty se vyhráli 3-0. Takže já nevím, jaký to bude zápas. No, určitě jako když hráli Norové, jako. Norsko prohrálo 1-4. Takže já si myslím, že jak jsme hráli s náma, tak to bylo celkem jako easy, jako lehký. Ale teďka, jak budeme hrát s Lotyšskem, tak to jako si myslím, že nebudeme úplně tak jako lehký, jednodušší. Ale to poznáme, až ten zápas bude. No, no já doufám, že teda vyhrajeme, no. To jako doufám v každý zápas, ale tak jako přece jenom jsem fanoušek českého národňáku. Sice jsem fandil chyvě i, no to radši nebudu chýkat ani. Komu jsem fandil, protože to asi není moc důležité. No, ale fandím Čechům prostě. Tak, ale tady to fotbal je teda jako jo, ale teďka rozbíráme hokej. Takže, abych vám to ještě jednou vysvětlil, lidi, kteří sázíte, tak a sázíte už dlouho a víte, co, jak je, tak mi chytněte, co jsou ty kurzy, protože já fakt nevím. Podle mě to je, že 8,50, jakože to, co sadíš, tak dostaneš 8krát. Nebo tak 8krát prohráš, nebo dostaneš. To je jako můj tip, ale já nevím, jestli to je vůbec pravda. No. Jak, co si o tom zápase chytnem?
bude tu zápas, který bude jako neúplně možná lehký, dle mého názoru. Takže to si můžete přečíst. Ale jinak tady máte nejzajímavější tikety. A teďka tady máte Česko a tady máte Lotyšsko. No, Dubsfold. Co tu máme? A tady to fakt jako nevím, kdo vyhraje. Přenos začne dnes ve 20:15. No, takže mi můžete dolů do komentářů napsat, kdo si podle vás, nebo já to ještě hodím do ankety, kdo si myslíte, že vyhraje, nebo jestli to bude remíza. A nebo mi to klidně napište dolů do komentářů, prostě. Jestli mi to tam napíšete, budu velice rád. A samozřejmě budu také rád, když pokud se ti tohle video bude líbit, tak jsem samozřejmě zanecháš co? Like, odběr a vedle toho ještě zvoneček. Je to jenom pár kliknutí a pro mě je to taková půl hodina točení. No nevím, já už točím 16 minut a vím, možná z vás to nezajímá, ale dneska si taky o tom podíváme za ohlédnutí, kdy skončili a na kolikátním místě od roku 1920 jmenuje se to medailová historie hokejového mistrovství světa od 1920 do 2018. Takže v roce 1920 jsme hráli seriálu v rámci 7 olympijských her v Belgii. A tam jako Československá republika, protože dříve jsme ještě se Slovákama sousedili. Ne, jako byli jsme jeden společný stát, to vám říkám, jako na 100%. No a tam jsme skončili třetí. V roce 1924, jo, ještě bych chtěl říct, že si to hrál od 24. dubna do 30. dubna, no jdeme dál, v roce 1924, od 24. ledna do 4. února ve Francii v Chamonix v rámci prvních zimních olympijských her a tam jsme skončili 5. a 6. No a tam byl stranský chezač Fleischmann Los, nějaký V. Los, další goly, Windy Schaubeck, Jakovský, Krásl, Hofta, Fleischmann, Maleček, Palouš. No to byla taková malá sestava Československa, no, takže jdeme. V roce 1928 od 11. února do 19. února ve Švýcarsku svatém Mochyci nebo tak nějak v rámci druhých zimních olympijských her. A tam jsme skončili 5. až 7. První skončila Kanada, druhý Švédsko, třetí Švýcarsko. No ještě vám řeknu 1920, tam první Kanada, druhá Amerika, třetí Československo. 1924 Kanada, první USA, druhá Velká Británie, třetí. Jdeme do roku 1930. Tam jsme skončili... Počkej, nahrávám ještě? Nahrávám v pohodě. Myslím mi tam like za to, že mi ten program funguje. Já jsem za to rád a doufám, že i vy, protože... Počkejte.
protože kdyby neměl program, tak by nebyly ani takové to videa. V roce 1930 od 1. až 10. února jsme hráli, teď nevím co, ve Francii, v Německu, Chamonix a v Berlínu, Berlín, hlavní město Německa, to už si pamatuju, a tam jsme skončili 6. a 9. jako Československo. První skončila Kanada, druhý Němci a třetí Švýcary. No, musím říct, že Kanada byla celkem 4krát po sobě na prvním místě, jako. To musím říct, že jako v Kanadě je vidět, že jako tam fakt nejsou žádní slaboši, tam je fakt silnej tým, ty krása. No, já jsem se jenom kouknu. Jsem někdo napíšel, ale je to zřejmě OK. No, a tak teď se vrátíme, ne, nevrátíme, ale teď se podíváme do roku 1931, kdy jsme hráli 1. až 8. února v Polsku Kanici a tam hrála, tam jsme taky byli Československo na 5. místě. První skončila Kanada, druhý USA a třetí Rakousko. No, ale bohužel v roce 1932, což se hrál 4. až 13. února v USA Lake Placid v rámci třetích zimních olympijských her, ale tam to bylo bez účasti Československé republiky. No, a tam skončila první Kanada, druhý USA a třetí Německo. Rok 1933, 18. až 26. února. Československo v Praze se to hrálo. V Praze konečně. A tam jsme skončili třetí a první skončila USA, druhá Kanada, třetí už zmiňované Československo, jako Československá republika. Rok 1935, 19. až 27. ledna, Švýcarsko v Davos. My jsme skončili tenkrát čtvrtý a první skončila Kanada, druhý Švýcary a třetí Velká Británie. Rok 1936, 6. až 16. února v Německu nějaký Garmisch-Partenkirchen, neumím číst, v rámci čtvrtých zimních olympijských her, tam jsme skončili čtvrtí, první Velká Británie, druhá Kanada, třetí USA jako Amerika. Rok 1937, 18. až 27. února, Velká Británie, v Londýně se to hrálo a tam jsme skončili jako Československo opět šestí. První je Kanada, druhá Velká Británie, třetí Švýcarsko, no nic. Jelikož tady to má celkem tři stránky, tak si to určitě celý nechytneme, protože ani vás by to nebavilo jako poslouchat. No, takže se vrátíme opět k tomu zápasu, co se o něm chytneme, nevím, netuším, fakt, ale velmi bych vám doporučil aplikaci IHF 2019 a to je vlastně o tom, že tam máte vše o mistrovství světa. Jenže já jsem ji zapnul a tam byla nějaká chyba aplikace. No, moc rád bych vám to ukázal, jenže já neumím to přepínání té obrazovky na ten mobil, takže vám to asi neukážu, no, a tak. To nevadí, no. Tak poslední zápas,
pokud jste neviděli, prohráli jsme z, já nevím, kdo už to byl, z, no a to je skupina A, Česko, Švédsko, musím sem, Italie. No, pokud víte, tak a pokud se možná dávali pozor, nebo se koukali na ČT Sport, tak víte, že někteří týmy už mají jeden zápas navíc, jako mají náskok před dalšíma týmama. Třeba takový Rusko už má jeden, dva, tři a čtyři. A Česko má, čekajte, jedna, dva, tři. No, máme, počkej, jo, mám tři, šest. Jednou jsme prohráli, dvakrát jsme vyhráli. My nemáme stejný počet bodů jako v ostatní, protože jsme prohráli a taky, že tam to je nějak pomíchaný, prostě tam prostě někteří týmy, jak začaly dřív, tak třeba i to, tak mají prostě o zápas navíc. No, nevím, v kolik začali, ale každopádně tak, co tak mají prostě o zápas navíc nebo o dva, protože Rusové už mají za sebou čtyři zápasy a Češi teprve tři. No, já nevím, jako, ale teďka hrajeme s Lotyšskem a zítra s Itálií. No, opět dva zápasy za sebou, jako v pátek a v sobotu jsme hráli proti Švédům a proti Norům. Jako na to sledování to bylo fakt síla, ty kraso, protože jste šli jednou v 11 a po druhé o půl hodiny dřív, no. Jinak jako to bylo fakt síla. Počkej, Švédsko a Kousko v půdě. Jo, teďka hraje Švédsko v Rakousko, v tuhle dobu, co nahrávám. A já už se asi taky budu možná, ne, nebudu, jak je mým zvykem, tak už moc na to koukám na hokej, ale moc jako ne jako na ty jiný zápasy. Ale jinak já už se s váma rozloučím, opět odkaz na tenhle, co jsem to udělal, nevím. Odkaz tam, kde... Odkaz jak na tuhle aplikaci, tak je na... No tady zase nemusíte, tady fakt stačí jenom na seznamu. Jdete normálně na seznam a... Pokud dobře vidíte a nejste slepí, tak já doufám, že ne. Tak tady najdete mistrovství světa hokej Česko-Lotyšsko. Nebo buď na tohle dne, nebo na tohle. Já si myslím, že i když kliknete na tohle, ne, tak se mám zabez jako jenom o tom sportu. CZ, ale vy musíte kliknout právě se hledá a takovýhle věci, protože tam je třeba napsáno, co se právě hledá. A vždycky tam je napsaný no Vondroušová, nebo Eva Frana, nebo Vráček Porod. Jo, co jsem vám zapomněl říct? Počkejte, to ještě nebude konec videa. Toto bude možná jenom to. Jak tady začínou kliknout a kámo, už to čem půjde. No a vyjede vám tohle. No, tady to jsem vám úplně zapomněl říct, no, to by bylo teda video, že bych vám to nechal. Protože, co jsem tak četl, tak mi naběhla notifikace
normálně, když si zapnete mobil, tak tady, když máte zaplou Wi-Fi, tak se vám zobrazí zprávy, jako v ten moment. A mě naběhlo normálně oznámení, že voláček, jak odjel k porodu, tak si myslím, že dneska nenastoupení do zápasu, no. Jako já nevím, jak, jestli je to pravda, ale jako možná, že i jo, tady opět na tento, na tyto stránky budete mít odkaz, tady máte jeho profil, jako, tady máte, že současný tým, že je za Philadelphia Flyers. Opustit, po Bartušákovi musel kvůli porodu opustit tým i Voláček. No tak i Bartušák neodpustil to. Když nám pomalu odchází i hráči. Ale jako... Jo jo, tak jsem zvědavý na sestavy, jako, protože když opustil tým ten Voláček, tak nevím, mě fakt zajímají sestavy, ale nekouk, počkej, tady nebudu, jo. Tady, no schválně, jaký tam mají ty soupisky, protože to by mě fakt moc zajímalo. Já si myslím, že i vás budu možná i zajímat popisky. No tak ne popisky. Ty soupisky. Já si pletu popisky i soupisky. Do popisu videa vám dám titulky. A dám vám i tu čtvrtou. Počkejte si na ní. OK. Já jsem už ten web českou hokej, nebo tak nějak. Jo, tady to jsem myslel. Lední hokej, to je sport. No, protože já bych vám ještě před koncem tohoto videa chtěl ukázat jednu velice dobrou věc. Jinak komu vadí, že to točím nějak díl to video, tak se velice omlouvám. Tak se velice omlouvám, ale tady prostě se staví jako to zajímá to každýho i mě. Třeba já si myslím, třeba, že každý, kdo fandí hokej, a nemusí úplně každého, prostě stačí, když se třeba bude koukat na hokej, ale prostě někoho to zajímá, někoho ne. Na rozestavení. A tečka by mi mělo naběhnout rozestavení. Až těsně před utkáním. OK, video točím moc nějak brzo. No, ale já stejně vám to dám do popisku, jinak pokud se ti tohle video líbilo, tak sem dej like, pokud chceš to být informovan o další mít tvorby, tak sem dej odběr a pokud chceš, aby ti přicházelo každý den oznámení o tom, že jsem vydal další video, tak jsem dej zvoneček, pořádně na něj zacinkej a já se s váma těším u dalšího zítřejšího videa. Nevím, jaký to bude video, ale zítra na 100%, na 99,9% vyjde další video, takže já už se s váma loučím a čau.